Čau, čau, zdravím, zdravím. A zdravím první lidi, ještě tady něco lehce doladím, a ne, na to vlítnu. Dcerka až teď teprve usíná, ještě snad ani nespí. Tak je to takový náročnější. Potřebuji něco si doťuknout. Já, dobrý, dobrý, jsem tady. Už to mám nastavený, hele, čus lidi, zdravím. Tak, dneska to bude pokus číslo 2, hypnout tam Mástra dvojku. Tady ještě stiším zvuky, abych si neměl ozvěnu. 5034 trofy mám aktuálně. Night TV, jestli tě poznávám. To jsem já, Noob Overlay. Jo, jasný. Seš to ty, jak jsme... Teďkon jsme si psali na Facebooku, seš. Adam. Adam Lausman, seš, jo? Čau, čau lidi, zdravím vás všechny, čau, čau. Vítám vás u mýho pátého streamu, myslím si, že to je pátý stream, to je čtvrtý, pátý stream. Nic, tak furt to nějak vylaďujeme, že jsem si nějak posunul, že by to mělo šlapat dobře. A uvidíme, a dneska se podíváme na to, jak se zadaří, či nezadaří. Jak se zadaří, či nezadaří dát Mástra 2. Otevřeme si Silver čestku. A nastavíme si deck. A jdem na to, první zápas. Díkes lidi, díkes, díkes. Jdem na to, o, level 11, co to je, co to je, co tady dělá level 11. Tak dáme. Pojízdná. Minera dáme do levadu. Doufám, že si budeme myslet, že ho hážu na pumpu. Mohl by něco hodit k pumpě, nehodí vlastně, že tam je ten poison asi. Tak. Wow. Nahazuje Gianta. Plus. Tam má mouchy. Já se konečně budu muset pomoct tím tornádem, abych se toho zbavil. Ale přežili jsme, žijeme relativně. Hele, on mi dělal asi dva nebo tři overlay, se mi snaží dělat ten Knight. Takže ten ho má zaslouženýho mody a takhle jen tak nedávám, jako když tady budete psát, prosím, prosím, dej mi moda, tak ho určitě jen tak nedám. Tě. Dávám lidem, co znám, jako, a ten ho dostal za zásluhu tady. Dáme raketu. A furt na cíčko nám tam valí kuličky. Bude hrát Gianta odzadu, co? Bude, nebude. Oh, dává Elite Barbarossy. Takže by teď dával útok na pravou stranu. Ale nevím, já dám tady minera. Co pak tak udělám? Naženu je tady k sobě, najdem všechny. A dáme exekutorka. Čau, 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 hele. Hele, mám v plánu dát 20 minut, kdyby se zadařilo, jako chtěl bych dát 20 minut, viď. Ne, stáhnu to tam pozdě, chyba, chyba, chyba. No nic. Minera dáme na chip damage na věž. Tady dáme obraný furt na cíčko. Lognem to. Zapoiznujeme. Towerku. Sekund do konce. To je zase nevím. To je jedno, to už uděláme raketou. Raketa lock.
A poison rychlej. Boom. Co dnes piju? Hele, piju pivo z našeho pivního baru, to je. Unětická 12. Ale taťka se jmenuju, protože když se mi narodila dcerka, tak jsem to tak zakalil, až jsem si změnil nejk na taťka. Takže tak, taťka se jmenuju, protože jsem táta. A měl jsem z toho takovou radost. A jsem to musel takhle vykřičet do světa. Dcerka roka 5 měsíců, ďáblice to je. Tak nic, jdeme hrát. A on rozjíždí Ice Wizarda odzadu. Tak my dáme kontrolní furnace. Nightíka mám připravenýho na dev. Takže on to bude hogovat. Hoga si stáhneme na hlavní taverku. Stáhneme ho tam ještě. Hlavní taverka aktivována. To se nám hodí. Jo, se mi hodí. Můžu zahrát. Potřebuji dát furnace. A na to budu muset dát. Koukám hrát taky tornádo, taky mi to aktivoval. Najta hází na cycle. Má co to na obranu. A bude to tam hogovat, bude to hogovat. Ještě od tam nemá. Dáváme hoga. Mohl jsem dát líp to tornádo. Tak, minera dáme doleva. Přijde tam najít na obranu? Nepřijde tam najít na obranu. Tak, ušleme furnace. Dáme tam poison, chip damage na věž, ubrání Barbary, postará se i o skoro celýho Ice Wizarda. Tady dáme Knighta na ty dva barbary na pravé straně. Hoga budeme bránit přes tornádo. Tak, minera útočního. Poison dáme na chip damage na věž. A jenhle chce to načipovat a přijde ten moment, kdy tam budeme moct prdnout tu raketku. Tak, špatný fireball, netrefil mi věžku furnace. Tak, to už je poison, lock. A raketa, myslím. Jo, poison lock raketa, jsme u finiše. Good luck. Už zas fajčíš? Jsem tady ještě nekouřil. Ještě jsem si nezapálil cigaretu, ale zapálil bych si. Zatím mám jenom pivčo. No nic, zatím máme dvě výhry. Jdeme na to, zapínáme třetí mač. Zdravím tě, Ende Master, čau čau. A je mi 27, tak to snad není už nezákonný si zapálit cigáro. Tak dává Hoga, budeme ho bránit Knightem. Jo, Knightem. Furnací. Zbydou nám kuličky, tak tam dáme minera. Zapoiznujeme to, zbavíme se taverky. Najít dostane nějakou lehkou damage. Dává tam.
A čerky už to zase hoguje. Já si hoga. Máme ho to. Jo, hoga si natáhnu na hlavní věž. A čerky ještě vezmeme logem, ať nedají žádnou damage na věž. Toho jsme se zbavili. Jedeme sedmý elixír, dáme tam furnacíčko. Dobrý, chytneme hita jenom tou Ice Spiritkou. Minera dáme dozadu, aby ho nebrala bomb towerka. Tady si v klidu budeme moc rozjet. Knighta obrana. Plus to tady vememe tornádem. Archerek se zbavíme poisonem, dostaneme damage na věž. A knightík nám valí kupředu. Stále živ. Zastavuje ho jeho knight. My tam dáme kuličky. Lognem to, ale dostali jsme stejně docela slušnou, no. Furnace nic teďko nepřežilo. Nevadí. Rozjede minera. Tady máme připravený tornádo. O, moc to neotáhlo, nevadí. Ubráníme to ale. Knighta necháme na Knighta. Teď tady dáme. Exou se o to postará, miner jde dopředu, dává tam bomb towerku, dáme tam poison. Knighta. Ups. Tak, teď jsme ho nechali hitnout zběsile, věž? Zbytečný, zbytečný. Dáme minera dozadu. Koukám, že teď se snaží to tam fakt bránit, aby si nehitnul. Knighta. Knighta na Knighta. Tady prdneme. Tady to logneme. To teď on zkouší hodně zrychlit. Já bych tam potřeboval. Tohle ubránit potřebuji. Tohle potřebuji ubránit. A už jenom mít na raketu. Dobrý, dobrý. Ty jdou dopředu jako obranný válec. A jedeme šestý elix. A boom, je to tam. Hogcycle poražen. Jo, jo, to mám rád. Raket power nakonec. Jo, mě je 27, no, vypadá mladě, hele, je mi 27, no, tak víš co, budu vypadat v důchodu. V důchodu budu vypadat furt na 30, takže to je moje výhoda. Hele, tak teď tady lehce něco počtu. Hele, pivíčko mi chutná, no. Unětická 12, komu je 18 a plus, doporučuju Unětický pivovar, výborný pivčo. A pivo je i zdravý. Tvrdý alkohol nepij, ale to pivčo si dá, proč ne? Až budete mít dítě, který dáte spát a budete mít chvíli klidu, to si budete užívat. Tady mám ještě korbáčik. Moje nejoblíbenější karta je miner. Ale exekutor se těžko nahrazuje, no. Exekutor je exekutor. Vypnu se mi display. Tak, my jdem další máč, 5122 trofy. A zatím to jsou ze 4 zápasů. 1, 2, 3, 4 viny. A on tady v tom deku hrál ještě z párky, jo, to proti mě ani nezahrál, když jsme hráli. Bojo, teď ani nevím. Pejsek mi tady fňuká. Hele, vteřinku, ty jo, musím psa přikrýt dekou. Je to asi otázka 10 vteřin, to jinak mi bude furt fňukat tady za mnou na gauči. Ale je potřeba jenom přikryt dekou, hold, můj pejsek je trošku rozmazlenější.
Tak, jsem tady. Tak jsem říkal, že to bude rychlovka. Tak, dám loka piva a jdeme na to. Začínáme. True Killer 300. Já mám blbej start na tohleto. Budu muset exekutora. Ale exekutor se s tím dárvencem popere, ale je špatný, nehodí se mi tam použít, no. Mi tam určitě někde bude chybět, ty vole, teď tady mám loga, no to jsou karty, ty vole. A ne, budu to muset vyřešit takhle, no. A aktivujem King Taverku. A ty zůstaň, najte, zůstaň, věnuj se těm archerkám, věnuj se těm archerkám. Ty vole, ten je tak blbej. Ne, prostě on se nebude věnovat, ty vole. Ty archerky mi tam nasypaly teď damage. Jinak to bylo podle mě hezký ubránění. Tvoje máma, čau. Hej, ty jsi tady ale dělal včera problémy vlastně, tvoje máma. Dostal si banána, myslím, ty vole. Hele, mám tě tady vid mode, prosím tě, hlídej toho, tvoje máma. Ten včera dělal tady velký problémy. Tak když tak ho zabanuj, prosím tě, jestli bude psát blbosti rovnou. Díky, díky, hlídej, hlídej. Tak jdeme na to, dáváme Knighta. Exo už je tam, šoupneme. A dáme tam tornádo, ať nedostaneme od toho Gianta nějaký větší damage na věž. A to tam prostě. A kousne mě to zase, ty. Těžký máč. To blbě přišlo na začátek prostě. Jsem tam musel použít toho exekutora. Pak ty archerky mě úplně. A tady budu se na prostě obranýho minera. Tak, Knighta dáme. Tohle nevyhraju. Má zlý levely. Devatenáct sekund do konce a 47 APček na věži. Právě podléhám, doníčil ty HPčka a já už to jenom doťukám s úctou na jednu věžku. Aspoň ne žádnej dvojtej crown nebo trojtej crown. Aspoň tak, ale po té srdce teď po nějakých 4-5 výher. Škoda, škoda. No nic, to chce to, že jsem se ještě nezapálil cigáro, že jo. Čau Filipe, tebe zdravím a koukám, tvoje máma tady psal blbosti. Jo. Fuse, čau, zdravím tě Fuse. Zdravím všechny příchozí na streamu, vážím si toho, že jste tady, že koukáte, jak se tady pokouším právě hypovat. A jdeme na to, ahoj, ahoj, ahoj. Já kouřím modrý kamalky. A jdeme dát velbloudí hype. Jdeme dát velbloudí hype. Tak, miner chip damage na věž, šoupeme ho tam. O, dává obraní archerky, ale který si naprosto s tím minerem poradí. Ani si neťuknul, jo, ťuknul si jednou. A dobře to ty archerky ubránili. Jo, jo, archerky jsou silná věc. Co pak tam hraje? Archerky, mušketýrku, co tam může chtít hrát? Loguje to teďko. Škrtne si. Jo, on hraje golema na 8, ty vole. No, na 8, na 7, dobrý, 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 už jsem se lek.
Ale stejně Golemy nemám moc rád, ale tak doufám, že to bude. Dostává nějakou tu damage na věž, ale já se tady potřebuji to ubránit, no. Záleží s čím toho Golema ještě hraje, no. Čím to teď bude supportit? Ježiši, on tam hraje tyhle ty troly, ty vole, elitní barbary, ty vole. Teď potřebuji prostě 3 HPčka, 3 elixíry na tornádo. Jinak jsem řítí. Já ještě tady potřebuji lognout. Ať jsou nám tu archerku, jo, čistý je to. Sice nějaká damage na věž přišla. Martin player, taky doufám, taky doufám. Lehce sem nakoušetříme elixíry. Připravím si to furnace, co on tam bude šetřit, ne? Golema? Ne, on tam dává. Aha, stejně za poisonuju. A koukám, že už to hraje s golemem odzadu. Dává hned jako další kartu, jak já tam teď prdnu knighta. Mám čas na to si dát práska z cigára. On to loguje. Tady postavím exekutora. A dáme obranou raketu. Minera nám nevíš. Poison tam pošleme. Tak, minera dáme teď do útoku, jsem se trošku soustředil, jak jsem moc nemluvil. Potřebuji zapoiznovat. Tak, raketa poison, raketa lock, je to tam, dobrý, další win. Yes, good luck, kámo. Tak jdem na to, jdem na to. Další výhra, nebo další výhra po prohře. Mám za to, že se chojí už, no, že bych to taky tady neřešil. Ještě chpě dva. Jo, tak taťko málo piješ. Jo, málo piju, delší přestávky na občerstvení, opovídáš. OK, tak já prochá, nachá. A rovnou to teda i dolejeme. Dolejeme to tam. Ahoj. Nazdar, čau, zdravím nový Lukáši, dome, čau, čau. A nemůžu teď hrát, chao mě prostě řekl, že si musím nalejt pivo. Se málo občerstvuju. Máme to teplejší období, tak abych neměl ten úpal, že jo. Dodržovat množství tekutin je velmi důležité. My máme klán Exalted, CZSK. Hele, hraju na mobilu, ne na tabletě mi to byl, jsem zkoušel, ale ten tablet už prostě nešlape. Od té doby, co to jedu na mobilu a hraju to na tom. Je mi 27 a hraju to na Xiaomi Mi Max 2, mobil se 6,4 palce, nevím, jestli to ukážu tady na kameru, takhle, ne, počkat, takhle na kameru, počkat, prdele, asi takovýhle velký dělo je to docela. Wow, díky, 50 views, jo, a já vůbec ani nevím, kolik mě lidí sleduje, 50 je hezký, 39, super. Všem děkuji, co koukáte. Vypadáš na 17, jo. Je to mobil Xiaomi Mi Max 2. 6,4 palce. Tak, koukám, máme tady proti nám Mortar deck. Dáme tam exekutora.
Star Tesla. To se hrává spíš s Xboxem, ne? Tak dáme tam minera. Chip damage. Jo, on to hraje s tornádem, jo, ty vole, to jsem nečekal, že ho tam bude hrát, ty vole. Ale přesně dal na Knighta, dal na to místo, které dám tady. Koukám, cyklí to, a já už to tam teď kryju furnacíčkem, logneme mu mortár. A jdem šetřit elixíry a budeme reagovat na to, co zahraje. Potřebuju se doplnit. 4, 5, 6. Dáme minera dozadu. Nech je na item, dobrá práce. Dá 3 hity si dal, něco tam načipnul. Teď počítám, bude tam dál mortar, ještě by ho neměl mít protočený, ne? Tak dáme knighta. Tady co dáme tady exo. Ježiši, ty vole, ahoj, kurva, já jsem ocas. Wow. Hej, tak teď jsem udělal největší ultra chybu, ty jo. Jsem si myslel, že tohle políčko už to neveme, ono to, ježiši, já to takhle prohraju zbytečně. Bože můj. Už je málo času, ty vole, to jsem posral, ty vole. Já si to nechám takhle ustřelit, ty vole. Já si, ach jo, no nic, nevadí, no. Nic už s tím teďko neudělám. Ale prostě jedna chyba rozhoduje všechno, no, to je ještě kort. Jo, takhle zbytečná. Chaho je od nás vedení, s Chem jsme, tak je nás víc. Exalted CZSK nemá jednoho lídra, ale je tam ve vedení víc lidí. A je tak, že tím pádem je to jeden člověk z nás vedení a zároveň je to kámoš. Dobrý člověk a jsem rád, že je s náma v týmu, co ti na to mám jinýho říct? Zase chci spadnout jako včera. Ale nikam padat nebudu, ty. Dneska nepadáme. Dáme poison na exekutora typu, že to bude nějaký fast dog deck. To říkám, fast dog deck. A tohle bude bez újmy HPček. Kráva z exekutora. Aktivujeme si hlavní věžku. Tak nic jdeme na to, dává na mě Ice Spiritku, šetříme elixíry. Dáme obranýho knighta dozadu na gobliny. Shulink prostě toho exekutora nechce dát dozadu.
No nic, tak já dám teďkom obranýho minera a dostanu nějaký, potřebuju to trošku jinak procyclovat. Exekutora na obranu. Stáhnu ho na věž a budu ho raketovat. Obranýho Knighta dáme. Dává Hoga, to už mám tady připravenýho, ale furt nejs. Minera dáme na damage na věž. Hoga odtáhneme doprava. Dáme raketku, je to na dvě rakety, no. Už jenom bránit. Což se ubrání. Tak, lognem to, hážeme raketu a je to výhra. Dobrý, vracíme se, vracíme se. Je to tam ven. A nevím, jestli slyšíte tu muziku taky, jestli si ji posloucháme já sám do uší, nebo jestli vy z toho taky něco slyšíte. Ale včera jsem to nějak nastavoval, že to bylo taky slyšet trochu. Lehce projedu chat. A Betašohu, děkuji ti, děkuji ti. Najte taky, děkuji ti, díky chlapě, díky, mír s váma. YouTuber, já nebudu YouTuber, já budu streamer, ale hoši, na YouTubing nemám vůbec čas. Hele, otevřeme si Crown Chestu. Dítě práce je toho hodně a víš co, když zapneš stream, tak je to takový to, že buď si tady večer sednu, když mám chvíli klidu a budu pařit na gauči, anebo to rovnou udělám u streamu. A na videa, není čas, ale přes co streamuju? Streamuju přes ten, díky Fuse. Měj se Martias, čau. Hele, streamuju přes OBSko, přes, jako OBSko mám v počítači, aplikaci Vizor, aplikaci Vizor přenáším obraz mobilu do počítače. Jakou značku tvého snapbacku? Čekaj, teď na ně na kameru. DC? DCčko, DC snapback. Pohodička. A jdeme dál. 5020 trofy, 80 trofy. Zbývá, tak ať se daří. Doplnili jsme energii. Miner chip damage a knight ho. Knight ho chytá, knight ho chytá. Nemám co hrát, dám si tady prostě obrany. Furnace. Tady to vemu exekutorem. Jak to, že ty bats se na to nechytli, nechytli. Nějaký týpek, co má rád smajlíky, tak si zasmajlíkujeme. Jeden. Tady to by měl být v pohodě zápas, doufám, že to nezakřiknu. Se budu soustředit a nedělám nějaký chybičky. Tak, tady dáme minera. On chytne, ale... Tak dáme poison. Knighta. Dobrý, teď můžeme dát furnacíčko. Tady to potřebu táhnout tornádem. Ty vole, to je vražedný. Tam se to hezky kouslo. Ty vole, wow.
Co dělá ze mě dudy, ty vole? Wow. Hej, ale... Tak to jo, ty vody. Hej, tak ten mě odpodělal, tak to vůbec nechápu, ty vole. Wow, ty vole, tak hej, tak ten zápas mě tak dofascinoval, že ani nemůžu mluvit, ty vole. Jak on to tam na mě šutí všechno, ty vole. Tak nic, hraju teďko už jenom na dev, ty vole. Ale tohle už hraju jenom na dev, ty vady. Wow, tak se z mýho jasného vinu stalo tohleto, ty vole. Tu pravou věž tam využil úplně skvělýho momentu, prostě kdy asi věděl, že tam fakt nic nemám. Na to můžu říct jenom jedno, jsem kyselý. A ty bati s tím Knightem mi tam vzali takový damage, že to pak raketoval, no. To... Oh. Koukám na... Něco přečtu, koukám, Simpson byl smazán, vymýšlí tady kraviny. Hele, chlapi, dík, že to tady redukuje, jo, chaotik hlavně, ty jo. Tady můj nejvěrnější člověk, ty jo, ještě není pro mě tady nakliklej, ty jo. Chalo, nahodil jsem tě na móda. Ty mi to tu budeš hezky kontrolovat, si myslím, když tu budeš, viď? Dek do arany 10 ti bohužel asi neporadím, to hraj to, co máš naskillený, no, musíš hrát to, co, nevím, no. No nic. Jak můžeš mít, nechápu, jak můžeš mít jen 133 subs. Ale nevím, to začíná chvíli, třeba se to navalí, veď to. A je to jakoby druhý, lehce si myslím, spořádanější už jako stream, kdy mi to líp funguje. Čau chlapi, hele, všechny vás zdravím. Já se jenom tady doleju pivčo, jenom se postavím. Hele, penízké do toho přece nedávám, já jsem free to play hráč. Ne, občas nějaká speciál oferka se koupí. Ale kolik peněz se do toho, jsem do toho dal, to se ani neříká, ne, to by se nemělo říkat. Jdeme na to, 80 trofy zbývá. Jdeme si pro to. Endmaster jednou už se mi tam nelíbí. Ale Clash Royale hraju od začátku, co ta hra vyšla. Minor damage, co to hraje? Typu, že to bude nějaký graveyard, když to nevím, pojistnuje archerky, nějaký cycle. Bych se ani nedivil. Archerky, knight. To se tak s tím tak jako dneska hraje. Takhle, jak on hraje Mortar. Nenapadlo by mě, že Mortar hraje s poisonem právě. Tě. To jsem očekával spíš ten graveyardek. Ale třeba to vlastně může hrát ještě klidně s tím graveyardem, že?
No, to říkám, že to třeba ještě může hrát fakt s tím Graveyardem, ale tam fakt má, tyjo. Tak to hustý, no, tak to jsem nečekal, že bude hrát Mortar, Draka. Ten Mortar mi to... Jsem měl dávat spíš tu raketu, no, z toho Mortaru jsem si trošku myslel, že už tam Graveyard nebude. A on ten Graveyard stejně vytasil, tyjo. Stejně ho tam vytasil. Jdeme najít to na obranu. Poisonu si musím šetřit jedině na... Ale to tady raketneme, zničíme toho Knighta, prostě nic nám nezbývá, dáme damage na věž. Obranýho exekutora, dáme jako prvního. A poison dám o chvilku později, snad nedostanu nějaký větší, no docela to tam sedlo, ty vole. Nic, tak dáme minera na chip damage. Ty vole, škoda, že to ten ty vole nepřežil ten exo už a ještě nekousnul tu věž. Ty. Kdyby nějak kousnul tu věž. By to bylo fakt good. Graveyard deck je zlo. Tak teď se mi to zase o kousek celý znepříjemňuje. Tahle sezóna je nějaká zlá prostě, ty. Tahle sezóna mě vůbec nemá ráda, ty. No nic, tak tohle jsme bohužel lůsli. Čau, Radku, děkuji ti. Já dneska to flákám. S tím pitím. Už jsi se někdy ožral, hele, tyjo, já si dám pár pivek, prostě dvě, tři piva, tyjo. To není nějaký velký pokal. Oh, moje deky. Ale tak teď jako, tak to je primárně main deck. Druhý deck, co se učím hrát na ladder. Ale ještě moc mi nejde. Mortara jsem nikdy nehrál. Teď jsem to nalevlil, ale moc si s tím ještě nerozumím. 27 je. A pak bych chtěl ještě tenhle ten deck, ale tady čekám na ty tři mušketýry. Než přijdu na ten level 11, což mi ještě zbývá 300, 290, 298 karet. Nemám tady náhodou request, nemám tady request a až přijdu na jedenáctku, tak chci hrát tenhle ten ladder deck. A zatím, než toto, než prostě to dolevelím tady ty decky, tak se snažím přizpůsobovat metě a moje nejoblíbenější karta je miner prostě, takže si tvořím svoje decky a podle toho, jak to funguje, to až jednou jsem něco zkoušel a doinspiroval jsem se s nějak takovýmhle zběsilým deckem, takže jsem tam dal prostě Poisony, raketu, moje oblíbené obě karty, furt jsem to střídal navzájem, hrál jsem buď Poison nebo raketu, chtěl jsem hrát oboje, tak jsem to začal hrát takhle, no, to, sice je to tři karty, je to točka, jako, ale minulou sezónu se mi s tím povedlo dát 5,5, takže slušný, no, tuhle sezónu to tak nefaká, ale můžeme na změnu, hele, já tady zapnu tady ten svůj Mortar deck a dáme s ním mačík. A každý tady nechápe, že mi je 27, to je vtipný. Já jsem dneska hlavně se ještě oholil, a jsem se byl dneska ostříhat u kadeřníka. Ale jo, vím, že vypadá mladší, vím, že vypadá mladší. Tak, pošleme tam tornádo Mortara. Hitne věž, ne? Bude hitovat věž, to je hlavní. Jak tady pošleme hordu. On to tam bude bránit fireballem, koukám. Tak, ale my to tady máme takhle jednoduše. Máme ještě připravený ještě baty, který asi budou zapotřebí, abych nedostal hit.
No, abych ho nedostal, no. Ty baty jsem tam nemusel dávat už, ale nevadí, pro jistotu, no. Je to přece jenom pro sichr. Tady to je super točka, to je super točka deck. Dáme obraný mortár teďkon. Baví mě to, ale nikdy v životě jsem nehrál mortára. Začínám ho hrát teďkon, to mám s tím odehraných, nevím, 20 zápasů. Nevím, furt se s tím seznamu. A nejvíc pohárků jsem dal 5500, a teď přesně nevím kolik. Exekutora tady na mě hraje, já myslím, že bude potom miner. Jo, dobrý, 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 odreagovali jsme, zbavili jsme se tohohle. Je tam lehká vlna útoku, teď jsem se zděsil, že tady něco kolem mě zaštěkalo. U baráku asi nějaký pes prudí. Teď dáme zase obranej. Pojedeme na chip damage minera. No i to dáme odzadu. Potřeboval. Jak se toho pozbavovat? Nějaký push útok. Doufal jsem, že to ještě celý kousne, doufal jsem, že to ještě celý kousne. No, myslím, že tam máme zase minera v točce. Stá 300 damage na věži. Teď ho logneme. Dáme další log. Hit, zap. A je to win. Yes, utočili jsme to, utočili jsme to. Já bydlím v Praze, tak, win byl podaný, podíváme se. Tačko, dáme friendly, hodil bych do klanu. Čau, lehce pročítám teď končet. Nejlepší klan pro 4K než ty. Jo, jo, klany najdi, hele, koukej do top lokálu, no prostě ty. Čím lepší klan v lokálu, tak to bude asi odpovídat nějaký aktivitě a všeho, prostě, takže podle trofy zvedat se, posouvat se vejš, no. Prostě hledat, kde to prostě funguje. Patrik Šesťák, jsi slabý, děkuju, ty budeš asi nějaký profesionál, ty. No jo, všichni nejsou tak dobrý jako ty, Páťo, ty, to víš, ty. Někdo je i slabý a všichni čekají na ty komenty od tebe, ať mu to řekneš. Tě. No nic. Hele, čau, zdravím nový lidi, čau, čau. Tak. Teď jsme s tím deckem teda vyhráli, je to 1021 trofej, tak si s ním dáme ještě jeden zápas. Jo, klidně běž do klan Exalted 2, hele, to si boš k nám u nás z dvojky určitě, když je ta možnost. Dá si damage na věž. Z dvojky, když je ta možnost, tak určitě potom jako ten postup do jedničky se dá. A i tam máme nějaký věci pro kluky, že po týdnu, nebo jak to máme, po týdnu, kdo je nejlepší v trofy. Wow. Tak nějak na pár dní jde k nám do jedničky. Tak, mortar kousne teď konvišku. Ale mohl to kousnout líp, no. Hrál tři mušky ty minera. Bude to ta klasika.
Už to tam pumpuje, tak dáme. Já jeden za psem nemusel, on tam dal toho Knighta. Akorát se teď o mín damage dá. Miner, nevadí, bude muset hrát defenzivní mortár, protože bude hrát ty tři mušketýry. Jak bude hrát ty tři mušketýry, tak se na to prostě musím, na ně si budu muset dát pozor. Zahrál zase pumpu, tak já to zkusím za to, zamortarovat. Minera pošleme na ten, na elixír pumpu. Ty vole, bráníme to, točíme to, má to dobrou točku, no ty vole. To tím mortárem nedal. Nasekal mě. Na tyhle si deck je v pohodě ten můj hlavní deck, no tam mám Poison raketu. Hlavně ho mám natrénovaný, a ono by se tohle zase to taky brání, kdybych to hrál víc odzadu. Asi nebo nějak tak, no nevím, nevím, ty. Ale každopádně jsme tohle prohráli, jajajaj, jajajaj. Tak no nic, no tak to asi přepneme zpátky na klasický deck. Můj trophy deck, anebo si můžeme dát nějakou tu 2v2 klidně. Hele, jestli někdo chcete, tak teoreticky teďko na odreagovačku. Furt se potácím plus minus, to padá, dropuje to, tak klidně na odreagovačku nějaký 2v2, kdyby někdo chtěl dát. Ale čau, čau, zdravím, zdravím, Korfinovýho. Ale už si pivko, ale kdyby se někdo chtěl dát 2v2, když tak napište do chatu nebo tak a můžeme dát 2v2. Každopádně si zapálím ještě cigaretku. Vypnul jsem i display. Anonyme, tak jdem si dát, jo, hned ti to potvrdím, deck. Tak vyzvy, vyzvy, vyzvy. Tak první dáváme tady s anonymem. Máme obranýho. Hej, do vašeho klanu Legend Player jsem pozval, protože mě někdo poprosil, jestli bych tam nemohl přijít na návštěvu. Tak jsem se stavil, kdo to byl, nevím. A já jsem hodnej taťka, tak když mě někdo poprosí, jestli se nestavím na návštěvu, tak se stavím, když mám ten čas. Ne, vždycky ten čas je. No nic, tak jdeme tady s anonýmem, jak mu to jde, se podíváme. O, hodil tam hezky baty. Já dám minera, dává hoga. Dáme poison, zapoisonujeme to tam. A krásně jdeme damage na věž. Já to lognu, snad neudělá. No, tak nemuseli tam dávat, no. Mohl se podívat, že hraju log, šetřit elixíry, já už nevím, jak na tom on byl, jestli něco musel točit, nemusel. A Royal Giant na 13.
teďkon, ale ty goblinci trošku kousli. A valej si dopředu, valej si dopředu, valej, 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 valej. Exekutor to tam posílá. Tak. Máme Knighta dozadu jen tak. Ale raketnem to tady. Tak, já tady pošlu obranýho minera na 4 klidně. Ten to hezky podefuje, já to lognu. Doufám, že tam nic nedá. Dobrý, to jsme udefovali hezky. A dává dalšího, jo, bareláka. Já si říkal, že to hráli asi v double ten barel, no. Wow. Ty vole, tak to ještě pojedeme a tak na druhou věž toho normálně, ty. Ale ta pokape. Já jsem životu, že bys byl. Ne. Tady máme raketu. On tam prosajklí možná nějakýho hoga. Má tam hoga, mohl by mě tím supportnout, nevadí, 380 damage. To už je prdlačka. Už je hit a tady ten poison. Yes, je to tam. První match win. Pěkně, pěkně. Anonyme, podrtili jsme to. Tady co přečtu zase. Kolik fajčík za den? Kolem 10 cigaret kouřím do nějakdy. A kouřím spíš na večer, právě přeze moc nekouřím a večer, když se udělá ten relax, že jde dcerka spát. A je prostě klid, mám čas na něco pro sebe, tak si sednu a dám si nějaký to cigárko prostě, no. Pivčo, cigárko, odpočinek. Pozdrav mě, please. Ale tak tady Lukinator CZ, nevím, jestli je tady na streamu, jak si s ním dáme taky jednu 2v2 na odreagování. Minera. Co pak tady má Lukísek připravenýho, Baty mohl je tam dát taky, dá je tam taky. On to zapovali, vadí, ale Miner tam furt hezky jede, Miner tam hezky kojsnul. Tak kucí mají level 10, no. Banditka na jedna, kousne něco, nekousne. A tady to pobrání, to inferničko pobrání i tady minipeku, krásně zahraný inferno. Od Lukinátora. O, jsem nemusel dávat do tornádu. A to na těch životech to vydrží nějak míň, to prostě jedno hitne a úplně se tomu ubere. Dáme Poison Minera. Tak tady to vypadá na takový easy tuket, to jsou fakt odreagování, to u toho ani člověk moc nemusí přemýšlet. Nazdar na víku, nazdar na víku. Na FB taťka dcera. Pošlem tam loga. Tady bude dávat ferníčko, já ho to tam ještě supportnu takhle trošku. Pod nacíčkem, exekutorek, to tam bude pobraňovat. On mít ten třetí elixír na to tornádo by vůbec nebylo zlý, ty vody nevadí, ale poradíme si Knightem. Knight to skvěle tam vyřešil, ubránil téměř vše. Rozjíždí Ice Wizarda odzadu.
Ježiši, a já tady na plochu nahazuju ty vole, moje aktualizace, ty. To už asi dělám 14 dní, jak vždycky ty, se k počítači nebo takhle k relaxu jsem na večír, celý den člověk lítá, něco dělá, na všechno hrozně málo času. Pak si vždycky něco zapnu, že mám konečně ten klid, tu chvíli pro sebe, a pak mi na monitor naskočí aktualizace, ty vole, z toho vždycky lidičky umírám, ty vole. Aktualizace, ty vole. Ten počítač má zapnout a udělat tu aktualizaci, když spím. A branou raketu a Hoga. Tato brání a už to jen tak lognem do pohody a 2v2 vyhráváme druhý mačíček. No nic. Ale Címa mladší, dáme s ním, dáme dva, dáme tady. Hele, s policajtem, ty jo, tady počkejte, ta tačka Clash Royale hraje právě 2v2 s policií České republiky. Bacha na to, lidičky, ty vole, teď jsme pod kontrolou. Polda dává furnace doleva. To tady aspoň. Pojznujeme lehce na toho, co tady bude dělat. Dá tam tu mini peku. Šikovný to chlapec. Oba jenom lehký hit, to je v pohodě. Jo, ten fireball se ničeho nedotk, tak ten je taky hodně v pohodě. Já ho tady ještě podpořím formací, minera na věž. Yes, Dragon umírá díky minerovi. Stále přežívá exekutor, který neskutečně chytá levou věž. Jej, a s Cimou naprosto libový kombo ultimátní. Když spolu hrajeme, tak tady ty deky nám k sobě docela sedějí. Tyjo, já tady aktivuju taverku, jestli si toho všimne. Paráda. Ne, všim si toho a nic nehrál. Pochválíme ho. Well played. Tak zničíme levou věž za použitím logu. Tak ukážeme svoji sílu rakety a pošleme exekutora na místa pánu. Nahodil nám tam krásně do toho knighta, který je jenom na jedno kousnutí, jeden hítek. A valí to tam. Knight se chytá věži a kluci to už snad i vzdávají. Takhle to vypadá, když hrajou týpci z Exalted. Diktace. Už to vzdali, už to vzdali. Tak jo, easy win, easy win. Hele chlapi, potřebuji strašně na záchod, vyhrál jsem. Potřebuji na záchod, jsem tady hned. Je to, jde jenom o malou, nejde o velkou, jde o malou, takže chvilička. Ale jestli tam neskočím, tak bych za chvilku mohl být mokrej. Tak jsem tu. Bylo to rychlý. Aspoň jsme zjistili.
Tak to má teďka WC, jo. Hele, chaos, zdravý stream. Tady pozdravíme Cimu ještě. Tak. A nazdar Radves, čau, čau. Ale vy tu hudbu neslyšíte? Když ji pouštím. A právě myslel, že slyšíte hudbu. Ale slyšíte hudbu nebo ne? Dokladu bereme o 40 trofy, ale slyšíte někdo hudbu nebo ne? Co hudba, jak to faká? Ale zkusím zvýšit trošku hlasu. Když tak mi prostě piš, teď jsem trošku zkusil něco zvětšit, ne? Ale teď jsem to zvětšil, takže... Já myslel, že je slyšet... Já myslel, že ta hudba je právě slyšet celou dobu, jo. Hej, celou dobu mám puštěnou, jako ať je slyšet. Aha. Tak já mám hudbu puštěnou celou dobu, až je slyšet, no. A bohužel je slyšet až teď. Tak to mě mrzí, že to se omlouvám. Ale měla být slyšená celou dobu, jo. Poslouchal jsem takový reggae džunglíky, no, takovou pohodičku. Ideál ke kleši. No nic, tak jdem na to, ale zase trošku se porveme s ledrem. Propálím si k tomu. A... tady píše Exalted eSport. Nezmiště jedině tak Exalted. Nevím, co to tam někdo psal, nepochopím, nevadí. Ale jdeme na to, pouštíme to. Ale šance je se dostat kdykoliv, viď? Ještě to, ta hra se tě baví, chytneš si nějaký svůj deck, který si pojedeš, naskylíš si ho. Tak jsou hranice neomezené. A musíš si věřit, to je hlavní, hele. Hlavní je si věřit. Věřit si a brát to s pokorou a s úctou. To je podle mě nejlepší věc. Snažit se si věřit, že to prostě dáš, ale brát to s pokorou a úctou, hele. A my jdeme na to. Máme tady Mortardek. Miner Kouševěž. Kulička hitne Furnace. Dává skeletony na obranu jedničkový. Knight už se věže nedotkne. Rozehrává tam Knighta Archerku. To vypadá, že tam rovnou přidá ten Mortar. Přidává ho tam. Tak, my tady rozjedeme Exekutorka. Teď tady dáme furnacíčko, který bude bránit Mortara, dáváme tam Poison a jdeme přesně podle plánu. Rozjíždí na mě Mortárek, já to nejdřív tady vemu tady přes. Jo a kousne snad, kousne, bude hrát na to Exouše, jo hraje na Exouše. Archerky vememe, nahodili v tu chvíli, kdy exekutor byl ready popravovat. Takže dobrá práce, ušetřili jsme nějaký elixíry. Byla to od něj hodně dobrá točka na ten mortár. To se musí nechat, ta byla fakt dobrá. Dívím se, že mě nekous. Nic, dáme furnacíčko, bude to schodit, že nám raketovat. Ukážeme mu, že i taky máme síla rakety povstání. Dává raketu po druhé. Ale to by ještě musel dát. Tak jsem se potřeboval podrbat na ruce. Zasvětila mě pravá ruka.
špatně hozený poison. Kdyby dával mortar, tak ho to nehituje. Ale vlastně už 20 sekund do konce. Nevím, o co se pokouší, jestli si myslí, že protočí ještě 10x mortar. 10x raketu. A my valíme dál. Dáme mu kongrac, kongrac. Ještě zkusil jednu hodit. Tak, podle co jsme vyhráli. Už se tady něco podívám. Ale ahoj Marťas, ahoj, ahoj, měj se, Bejša, čau, zdravím, Aleši, Caletko, čau, zdravím vás všechny. Tak, teď jsme vyhráli, tím pádem, a ten je tady překrytý, super se, možná dej cancel. 5121 trofy. Furt je to tady ta točka na těch 5120 trofy. Nechci to tam hypnout, nechce to tam hypnout. Týpek už se rozčiluje na začátek. Nevím, proč se rozčiluje. Dáme tam minera. No, bude hrát, koukám. Mortárek, mortárek, další. Si dáme kontrolní furnace. Nightíka na obranu nahodíme. Poisonem zničíme mortárek. Dal tam ty archerky, jo, to zničí tady poison a jdeme si do útoku. Hraje to s hogem, plus to lognul, krásná investice dvou elixíru navíc. O, Knight to kousne, dá si jeden hit, dobrý, jeden nebo dva dal, to nevím, ale furt v pohodě. Co bati? Neublížili nějak, bati byli hodný. Spluté archerky. Budu chtít dávat hned s hogem doprava, má ho tam s hogem doprava. Tak my to budeme pojznout asi. Jo, tak to zapojíme, nic mě nám moc nezbývá. Dáme tam minera útočního. Tady prostě musím dát blbě teď pro to furnacíčko. Tam má Knighta rozjetýho. Přidáme tam teď hlubý set. Nevím, ale nechci, aby to hitoval. Jdám Knighta. Hraje to s Fireballem. Nechci hrát druhý hit, což je pro mě dobře. Tady dám Exekutora, Knighta. A budu to brát na raketu, mám elixíry, dává tam obraný Knight, takže čekal si, že tam dá minera. Já se teď docela zaskočilo. Říká wow. Jo jo, chlapce to zaskočilo. My to tady ještě pomůžeme si logem. Knighta tam dáme. A stačí jedna raketa, která je na šestý elixír a je to vin. Tak je to naše, je to vin. Good game, well played. A taťka preč, skončím zápas a první se podívám a taťka preč, nejdeš do Zetka. Hele, Zetko vždycky byl můj, hele, Zetko je můj tajnej sen. Hele, nevím, tyjo. Jako já už mám nějaký věk, a tak to beru trošku jinak, takže já jsem exalted, jo.
Nic, tomuhle se vůbec nechci vyjadřovat, já tady nechci mít žádný rozpory s klukama ze Zetka nebo tak, ale ať si to oni vedou po svém, ať si to jedou jak chtějí. OK, je to baví, jak to tam oni mají, prostě ovečky, tyhle. Ovečky a pastýř. A když to někoho takhle baví, ale když to někoho takhle baví, tak OK, proč ne? Ale já v životě nebudu ovce, tyhle. V životě nebudu ovce, tyhle. To máš jako ty vole, když tři čtvrtě našeho národa volí Babiše, ty vole. Že když se mě zeptáš, proč se šít do Zetka, ty vole, to je jako když se někoho podle mě zeptáš, proč volíte Babiše, ty vole. Většina lidí ho volí, ale stejně jsou blbí, ty vole. Prostě komunita lidí, co poničila českou scénu, no, co ti na to mám říct, ty vole. Nic víc, obával jsem tím trošku, no, ty vole. Ale pohoda. Ale IG to zrušilo, no, co, takže půjdeš někdy do IG, ty. Nic, jdem další máš, jdem si pro ten Master 2. Dává hugíska, aktivujeme. Tak dáme minera, tak jdeme jít. Mají teda máme obraný ještě teda, aby to tam LB nepadlo jenom. Nic, ale tak klanová rivalita. A nemám nic proti Zetku, jako mě jediný, co se nelíbí je, že skoupili tři čtvrtě scénu, tyhle kvůli pro gamingu potřebovali mít všechny a víš co, s tím já naprosto nesouhlasím, víš co, tyhle. A jako Erines, který to zrušilo kvůli ním, prostě nevím, kdyby jim zůstali ty hráči, který měli, tak to všechny zajímá víc, víš co, ale na jednu stranu prostě Zetko si řeklo, ty vole, my budeme prostě vlastně všechny hráče, který jsou teď nejlepší, vole, v e-sportu. A když dáš 20 lidí do jednoho týmu, tak to prostě jakoby není normální, víš co, ty. Že to je jediný důvod, proč mi to vadí, protože prostě tady to mě nepřijde normální, to, co udělali a prostě to je jenom, že někdo chtěl moc, ty vole, a ukázat, ty vole, že prachy dělají člověka. Špatný pojzen, netrefil jsem věž. Tak takhle se to přesně nedělá, ty jo. Nic, debaty o Zetku a já dělám chyby. To znamená, nebavit se o tom. Musíme dát taky raketu, aby věděl, že prostě to tam půjde, ty jo, když bude zlobit. LOL, kam dal tu raketu? Tak teďko mi týpek docela spotěšil, tyhle. Docela dobrý misfake, tyhle. Nice, nice. A nevím, proč to furt splituje na ty gobliny. Že je furt chce dávat jako dva doprava, když vůbec nikoho nezajímají, že? Úplně totální ignora nějaký goblin, tyhle. Jdeme třetí, čtvrtý, pátý, šestý Alex a je to win. A je to tam. Tak, 5175 trofy. Tím pádem jsme... 25 trofy od Mástra 2. Jeden zápas! Jiné tačkovo prečel si není independent, lebo vím, že jsem organizoval, teda se to spojilo.
Hele, čau Bejša, měj se, čau, zdravím tě, vítám tě. Tak drž palce teďko na ten poslední zápas, Lomastra dvojku. A to si tady naliju pivčo. Poslední zápas, Lomastra 2, tak snad to vyjde. Podíváme se na tu sérii teďko. Jo, ty dva ve dvojky to krásně, krásně urelaxovali. A vlastně třikrát vyhrál s Cimo poslední super match. Ještě jednou Cima, krásný rekt. A od té doby to šlape teďko v pohodě. Potážně do challengeru, hele, fakt to je věc, kterou nesnáším je. A fakt mi to docela píše v poslední době dost lidí, jestli tě budu boostit, ty vole. To je nejhorší věc, teda. Hele, kluci, všichni byste si měli uvědomit, tyhle, boostění je nejhorší věc, když chceš být boostěný, znamená, že jsi, jakoby, nevím, ty vole, jo, jasný, že se třeba vždycky najde se někdo lepší, ale je to špatný, ty vole, vždycky jsi to ty, který to hraje a ty prezentuješ sebe, ty vole. Prostě boostit, nechat se boostit, v životě nepochopím, v životě bych se nenechal boostit, radši, ty vole, budu špatný, než abych se nechal boostit, ty vole. Nic, jdem na to, poslední máš pro 5-2. Čau Tome, zdravím, vítám, zdravím všechny, zdravím všechny sledující. Z Čech si to koukám, právě sleduje 42 lidí, ty vole. Díka všichni, zdravím. Jo, pohoda. A ten říkám, už jsem to alergický, dneska mi napsalo prostě asi 20 lidí, jestli nebudu boostit, ty vole, víš to, teď to ještě uslyším tady a... Hlava už mi pak občas jde z toho kolem, ty vole. Juan! Juan, co máš první připravenýho? Level 12. Začíná přes Najda. Hog Cycle je to nejčastější. Hog Cycle a Mortar. Nejčastější podle mě dva deky, který jako člověk potkává takhle na ledu. Furt nevím, na co to hraje, ne? Jako furt to hraje na nějakou točku, no, archerky, co tam máš připravenýho, ten Mortar, Hoga. Mortárek, tady to si odtáhneme, ať nás to nějak neprudí, odfáknem to ještě logem, a už si krásně hituje Mortar, exekutor, ale to si myslím, že tohle se mi povedlo. Milzor, nazdar, vítej, čau, čau, zdravím, tyhle. Milzor Gaming, to jsem viděl na Facebooku, nějaký YouTuber. No nic, dává mortárek doprava. Pokryjeme si tu pravou stranu. Dáme minera na nějakou tu chip damage. Já furt nevím, na co to hraje, ty vole. Tak já to asi odpálím raketou teďko, 3 minuta, aby jsme to stihli. Archerka je down. Wow. Hezky jsem toho zbavil obojího. Tady pěkně rozjíždí. Ale 16 sekund do konce a je kousnutý už jenom na raketu. Ups. A je to tam 5200 trofy incoming, ty vole. Že pokus číslo 2 vychází. Včerejší stream byl fail, kdy se mi to ke konci sekalo. Nevyšlo to. Dneska stream běží, hra běží. A je to tam plus 31 trofy. A co jsem napsal?
Dneska i vyšlo. Master 2, draft chest, a teď už jenom 5-5 incoming. Tak jo, tak podíváme se na pozici lokálu, tam jsme teďkon dokopli, koukám, kucí už jsou tady nahypovaný, tyhle na 5300. Ale teďkon vůbec ani neměl moc čas hrát, takže teďkon zapíná fakt jenom na ty večery, teďkon včera, dneska na streamu, včera se to nepodařilo, dneska to byl hype 2, tak zítra půjdeme nějaký větší hype, ale zítra je středa. Zítra na trénink v hokejbale, tak se na to podívám asi až večír, čtvrtek, pátek jsem práce, sobota bude volníčko, no, to je, kdy vůbec končí sezóna. Sezóna nám končí za 5 dní, 10 hodin. Díky sklapy. Jo, pivo je lepší, no, včera právě jsem byl bez piva, věď, ale potom jsem tady zjít nějaký ženy starý víno a to není ono, ty. Ezra, co děkujeme, Ezra, děkujeme. Tak já jsem pro dnešek spokojený. Podívám se tady ještě na něco, co se tady napsalo. Gratulka, nejdeme do dva. Hele, teďkon klidně, jestli chcete, tak už je nějaký 2v2, klidně si zahrou nějaký 2v2, ledr už dneska hrát nebudu, nic náročně už hrát nebudu. Jako chuť ještě zahrát si mám, furt je 10 hodin, pak potřebuji takrát ze psa mám, mezi tou třeba půl 11, tak to pak klidně ukončím, ale teďkon si můžeme tady hrát 2v2. Lemní srdce, roka 5 měsíců, malá holka, a ďáblice, lítá, jo, ale friendly battle hrát nebudu, dám, fakt ne, už jsem docela unavený, mám to docela dost, ale ty 2v2 klidně, prostě teďkon, jestli někdo chce, nebo takhle, si můžeme zahrát nějaký 2v2, můžeme to podrtit, tady staťka special poison rakedek, a jestli chcete, tak pište nick a já to, napište mi nick do chatu, kdo jste, a já vám to přijmu. XXXXX. Hele, no, do friendů, přijdej si mě na Facebooku, až to skončí, tak si tě určitě... Tak to určitě všechno potvrdím, to jo, XXXXX, no, díky, Airbus, zdravím tě, ale nevím, teď začínám streamovat, když jsem to začal, tak uvidíme, jak se to rozjede, jestli se to chytne nebo ne, a buď to pojede, nebo za měsíc třeba zaniknu, uvidíme, no, tak, já doufám, že lidi, co koukají, tak ti, co tady držej, tak se jim to líbí a je to pohoda, ale taťka, cer. Taťka, cr. To je můžu na co. No tak jaký je můj nick? Taťka. Můj nick je taťka, když to dáš cr, tak je to, no ono to je tjo, jako tam mám, tam není tatka, tam mám tjo na Facebooku. Takže tak. Tak nic dáme, chcete dát někdo nějakou tu 2v2, nebo to ukončíme? Nebo jestli někdo chceš nějaký pokec? Zíko je v pohodě. Modrá kamelka. Je mi 27, já to snad napíšu do toho, třeba. A někam na stream, třeba do overlaye. Stačí vyzvat a zahrajeme si. Tady mám nějakýho setího LP. Ale... To tady teda... Něco potvrdím, chlapi.
Něco jsem tam nepotvrdil, takže někdo asi jste chtěl, tak doufám, že jsem vás potvrdil. Takže tak, no, nebo přemýšlím, že ještě možná teda půjdu dál boostit to trofej. Nebo takhle s někým sklonu by se mohl dát. Jo, tady někdo od nás, jo. Tak se tak dá, ale s někým z Exa dáme. Play with friends, share to clan, tak tady někdo od nás se chytne. Já jsem ve svém klanu jako to 2v2. Co zhruba nejsi jako tvůj nick, asi si zahrát 2v2, jo, nebo co Lukáši, tyjo, to máš docela zajímavý nick, vole. Jsi teďka tak přivej syna, ty vole, když mám dceru, která spí, ty vole, tak jak můžu přivíst syna, ty vole. No nic, drtíme to vlastně s kým vůbec hraju, ty vole, tady hele, s klancem aktivu taverku naší. Neaktivuju, protože mě nepochopil, že když tam mám tornádo, tak myslím, že chci aktivovat. A teďko nemáme nikdo nic, ty vole, a teď nezahráme ani jeden nic. To jsou vždycky ty dohody, a to proto to vždycky ještě ukazuju, že to dávám. A když to ukazuju o tu vteřinu dvě dřív, ty vole, tak si to ten člověk musí všimnout, nevadí. Ale chyby se stávají, já to taky občas udělám, prostě stane se, no. Jsme lidi, nejsme roboti. A furt to v klidu podrtíme, takže jako vůbec nemám strach. Máme to pěkně rozjetý. Miner tam kouše věžku, najít je napravo. Já to budu logovat, snad tam nic nehodí. Ano, hodí, nemám skeleton army. Tak ale s tím si asi nebudeme rozumět s baranem tady. Dá se hita, ne, nekousnu to ani jednou, dobrý. Hele, já tam dám tornádo. Dobrý, aktivoval jsem to. A... Nedal loga, hele, dobrá práce. Já mu tam dám najta a dej tam toho loga. Jdeme na pravou stranu a on tam dává. Na cíčko, já to tady vemu exoušem na obranu. Já tam dám loga, tak snad tam nedá tu... Zase vidíš, že dávám loga. Proč toho loga si ukazuju? A toho loga si teďka mohl zase nechat, no, nevadí, hele. Fakt si koukám, že si tady nerozumíme. Od nás budu double raketovat. Tím je sundaná pravá strana. To docela... Dobrý, dává ten blok dobrý, ubrání to, tyhle. Tohle bylo docela... Dobrý, přehnaný. Vyšlo to, ubránilo se to, dává tam elektrovizáda, dáme teď tam poison. Jsme to ještě 40 sekund, no, ale zalogujem to. A to raketuje, přesně raketuje, jo, ale to je raketa, poison, to je raketa možná miner jenom. Miner. Raketu. A je to dole, je to ven, yes. Tak i přes neschody, chyby, dali jsme to. Tak, náš meč byl teď pro výhra, mač jsme si podali. Dáme s někým jiným nebo s někým stejným, co tady je tady někdo, to je předtím někdo psal, že bych chtěl zahrát. Tak když mě vyzvete, tak si zahrajem. Ale jo, na kolikátý pokus dáte challenge. Já bych mu to napsal,
Jako ty na první, tě, jak tam to napsal. Ne, já nevím, z něj srandičky, ty. Ale já si teďka z nás dělal srandu, že hype ne 5-5. Nedal to, tak si z něj říkal, co si děláme srandu. Ale tak. Jo, jo, jim to hraje fakt hezky. A má teďko neskutečně trofejí, ty vole. Jo, jim hype deck, co si o tom budeme říkat, že tady máme, dáme clans lokál. Players lokál. Jočko, 5354 trofejí právě. No a tady ukázaný. A jestli ho někdo neznáte, znáte, jo, je neskutečný deck. Hype, jo, je to. A my si dáme... Dildo Team SK, ale já nevím, jako kdo seš, víš co to je. Krištof Gargula? Seš to ty? Když seš Krištof Gargula, tak jsem si tě právě přidal. Dáme ještě 2v2, play with friend, share to clan. A dáme si ještě s nějakým klanovým Might Maidenem, dáváme 2. A címa mačí, tak to budou neskuteční drťky. To budou drťky. Šikovný kluk, všimnul si, že dávám tornádo, nereaguje na to, já mu tam šoknu druhýho minera, když to má aktivovaný, furt si jdem po té leží věži, night byl danej pozdě, přišla tam damage na věž. O, a velká peka, velký pekáč. Tak dáme exouše dozadu na nějaký ten controlling, ať to prostě odvrasí. Loga dáme, aby jsme se zbavili. Wow, fuj. Ne, dal mu hit ještě. Myslel jsem, že tomu uteče a hit nedostane, ale byly moc k sobě tornáda. Já címa krásně brání mouchama, já jsem tam dal minera, jsem tam měl poslat dopředu, tyjo, nebo pozdě. Ten měl přijít dřív, ten miner. Nic máme připravenýho knighta na exekutora. Krásný címa tam ubránil teď pro toho knighta, dal tam minipeku. Minipeka byla zastavená. Bati a mušketa. Dáme prostě jen tak, poison otravující. Ale tornádo, krásný tornádo, vidíte? Tornádo teďkon zničilo téměř celou věž. A ještě k tomu... Wow. A mohlo být líp hození, jo, tyhle. Ale ten pekáč super, jako ta velká peka s tím tornádem, tyhle, to se povedlo, tyhle. Teďkon se tady jenom címou totálně doděláme. Jo, on tam dal zrovna toho furnace, jo. Nic, dáme tady taky furnacičku kontrolní a je to naše. Lávadeky jsou furt dobrý, jo. A dáme s tím ještě jeden. To ničíme, láva deky jsou silný, tak to je furt meta, jakože jo, láva. Prostě to jakoby jede furt. Jsou nepříjemný, když lávu umíš, tak je to nepříjemný, tak vždycky. No, jestli jen to,
A dáme po druhý drečku. Dáme po druhý drečku s Cimou. Morta krásně si ještě hitnul věžku a tady jdem obranýho exekutora a je o strandu po stranu. Je ubráněno. Valíme bomby na streamu s Cimou, 2v2 diktace. A už jsem fakt unavený, už je to fakt jen takový relaxek, no. Tě. Pěkně zahraná minipeka na obranu těch elitních barbarů. Bomberman zničený furnacíčkem. A valíme dopředu. Stihne to raketa, bojím se, že to možná nestihnu. Jo, dobrý, stihli jsme to ještě. Já tady dám obranýho minera. Aktivujeme si hlavní taverku. Tornado for power. Máte rozjet Valkýru, přihazuje tam elitní barbary. Ale my si tady s tím poradíme, dáme tam Knighta, minipeka, exekutor, obrana jako prase, která to celý válcuje bez škrtnutí na věži. No prostě... Tam je vidět to týmový parťáctví, tyjo. Prostě sedne nám to. A jdeme si pro výhru Cima na obranu, mouchy nahodil a už je to téměř, to bude čistý, už je to čistá hra, čistá hra. Obráněno máme, 13 sekund do konce a už jen tak poškávíme minerem na hlavní věž, pošleme si tam loga jen tak na kukandu všechno a pohoda, pohoda. Tak, tohle jsme vyhráli s Cimou. A... Hele, já už to... Ještě kouslo něco. A já už to pro dnešek ukončím, už mám dost, už jsem unavený. Budu zpět dva jsme dali, nějaký ten mačík pak nakonec lehký dva a padlo a... dám tomu zase čas příště. Hele, děkuji všem, co jste se samozřejmě přišli koukat, díky všem. Za sledování, za podporu, jestli se vám to líbí. Já jsem to ještě vypnul, jsem nechtěl. Ještě ukážu můj speciální deck, kterým jsem dneska dal těch 5200 trofej a pište jakýkoliv feedback, cokoliv se nelíbí, nezná, klidně napište, já se na tím pokusím zapracovat, zlepšit to a doufám, že pojedem. Tak jo, hele všem, mějte se, čau, taťka zdraví, mír s váma, nazdar, ahoj.